přijal Ježíš na svá ramena hříchy všech lidí, všech dob i hříchy naše. My lidé většinou neumíme chápat oběť, která se bere něco z naší cti, z našeho pohodlí, z našeho návyku. Ale Ježíšovo přijetí kříže není nic jiného, než dočasné zřeknutí se důstojnosti, práv, lásky. Abychom my, lidé, malí i velcí hříšníci, i zločinci mohli být zachráněni. Ano, dokonce se na chvíli Pán zřekl i božské moci. V tomto poznání je zapotřebí velké pokory. Pane, dej nám tu pravou pokoru, lásku. Křižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Křižovaný Ježíši, smiluj.
když ho potkává na křížové cestě, rychle uvažuje, jak zmírnit jeho utrpení. Nežádá vojáky o dovolení, ale hned jedná. Podává Ježíši roušku, aby si utřel z tváře pot. Pán je jim vděčný za konkrétní pomoc, která na okamžik zmírní jeho utrpení i za vnitřní skutek lásky, že někdo chce zmírnit jeho bolest. Pane Ježíši, dej nám milost, abychom se po vzoru Veroniky uměli pohotově rozhodnout, jak mírnit utrpení svého bližního, prostředky, které máme třeba po ruce. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Svatý Bože, svatý silný, svatý.
příčinou pádu prvního člověka. Je také ale přehnanou přijetí milosti. Je to pýcha, která brání člověku přijmout Boží zákony, přikázání, přijímat milost ze svátostí, z modlitby. Pán Ježíš je ochoten nám odpustit i ty nejtěžší hříchy za předpokladu, že může můžeme svou píchu. Pane, pomoz nám svým duchem překonávat všechny těžkosti, čel s píchou, která je přítomna u každém říchu. Pane, prosíme tě, dej nám pokorné srdce. Až by už vlastnili Ježíšův šat a tak ho strhávají.